do prdele. Čík do boxu. Ty se mě ani nedotkneš. O kurva. Zkus to podruhé. Oj, tak šťastnou cestu, čau. No, co to schováš? Zkus to podruhé. Vole, já nevím, prostě Freddy je za tebou. A nikdy se to nezlepšilo. Ale vy si rozumíte. Ahoj, Freddy. Možná bys mu to měla říct. Jo, jasně. A co jako? Že mu zavřou kráma a zničí jeho sen? Můj Ašfaq chtěl jít do penze už dávno, ale nechce mi dál předat. Nemáš tušení. Strašně srdce. A co si museli vytrpět? Tahle práce je totální vtip. Dá se taková oběť. Co si kurva zač? Tíží mě to jako balvan. Aaaa! Jsem špatná dcera. Dostávám páčitem, děcko. Dík za to páčidlo, Foxy. No, já myslím, že ani zemřeš. Hej, Springtrape, slyšíš to? Když se